Ahoj lidičky, všichni vás zdravím u dnešního videa. Dnešní video zase bude o vaření. Máme tady asistenta, Kubička, takže nám bude do toho trošku mluvit. A co dnes uvaříme? Dnes uvaříme pelmení. Co to je pelmení? Kdo neví, tak povím. Pelmení, strašně známé jídlo, jak v Rusku, na Ukrajině, v Bělorusku, pomalu ve všech restauracích a hospodkách tohleto jídlo můžete si objednat. Moje maminka vždycky uvařila si těch pelmenů hodně, rozdělila to do sáčku, dala to do mrazáku. Když neměla čas a potřebovala rychle uvařit jídlo pro nás, tak vytáhla sáček, hodila do vody vařit si a za 10-15 minut měla pro nás, pro děti, jídlo. Takže i když přijdete na návštěvu, tak co první dají na stůl, hned vytáhnou, vařejí pelmění. Pelmění se dá udělat nejenom se zakysanou smetánou a máslem, dá se na to dát i restovaná cibulka, taky to je super, hodně mě taky chutná. A já jsem pelmění nedělala 15 let, takže doufám, že se mi povedou. Dnes natáčím úplně sama, nenatáčí mě psychopat Bejr, protože jste všichni psali, ať to natáčím sama, ať nenatáčí, ať do toho mě nemluví. Tak jsem využila situaci, když není doma, takže to natočím sama. Doufám, že všechno uvidíte. Fakt to video natáčím si sama, úplně sama poprvé. A jdem na to. Co všechno potřebuje pro to, aby jsme uvařili pelmení? Tak já vám hned ukážu. Takže těsto. Co potřebujeme? Jsem udělal těsto. Takže potřebujeme 500 g hladké mouky, jedno vejce, vodu podle potřeby. A ještě jsem volala mamince, jestli všechno říkám správně, jestli si pamatuju ty pelmeně, ten recept. A ona mě ještě poradila, ať tam dám trošku oleje, tak jednu, dvě lžíce. Co potřebujeme do náplně? Takže potřebujeme 250 g mletého masa, 3 stroužky česneku, pořádných stroužků, já miluji česnek, všichni víte, takže je velké stroužky česneku, sůl, černý pepř a na závěr zakysanou smetanu, máslo. A kdo má rád takovou tu kyselejší chuť, tak trošku, fakt trošku octu. Takže lidičky, jdem na to. Jdeme si udělat těsto na plnění. Takže lidičky, jdem na to. Máme tady hladkou mouku. Do ty hladké mouky dáme to jedno vejce. Tak. Dáme olej. Já fakt dám asi tak jednu a půl lžici. A vlastně dáme podle potřeby vodu. Dala jsem zatím trochu vody. Tak. Uvidíme. Sůl bych nedávala, protože vlastně ty pelmeně budeme vařit ve slané vodě. Náplň bude taky slanější, tak ať to nemáme moc slaný. Takže takhle děláme těsto, dáme ještě trochu vody. Takže Kubiček nám do toho kecá. Víď, Kubičku, co nám řekneš? Tak. Se nám nelepí to těsto.
moc. Tak. Já si myslím, pak ještě, když budeme z toho dělat takovou tu placku, tak stejně tam přidáme trochu mouky, samozřejmě. Tak, už koukám, že jsem s tou vodou přehnala, tak prosím vás, moc nedávejte vody. Já ještě trošku přidám mouky. Tak, trošku. Jak se to lepí. Tak. Ono by bylo správně ještě to těsto nechat třeba na 30 minut v lednici. Taky by to nebylo špatný. Tak. Ještě dáme tam trošku mouky. Moc nebudu dávat. Protože vždycky můžeme pak přidat. Leptavý. Takže uděláme krásně to těsto. No. Já bych to nechala. Jo, asi fakt nechám chvilku a dám ho na do ledničky. Tak. Pak to těsto ještě doděláme, necháme ho teď odležet a půjdeme si udělat tu náplň. Tak a teď jdem si udělat náplň. Takže máme tady 250 gramů mletého masa, dám tam česnek. Musím to dát takhle, ať vidíte. Česneček, který miluju prostě. Někdo dává i cibulku, ale jemně, jemně nakrájenou. Ale já ji tam nedávám. A kdo má rád, tak může si ji tam dát. Tak, dáme tam fakt trošku soli, aby jsme to nepřehnali. A dáme tam pepř. Tak, vidíte, takhle, doufám, že to vidíte na to, a ještě trochu, já mám ráda pepř, takže bojím se, to nepřeženu, takže vidíte takhle, teď to pořádně zamícháme. Tak, krásně voní ten česnek. Lidi, já úplně miluju. Tak. Takže jsme to zamíchali. A jdem na to. Takže náplň je hotová. A jdem udělat kolečka. Takže lidičky, já vám teď ukážu. Udělá se takový kolečka vlastně. A uprostřed do těch koleček dáme tu náplň. Jo, takže dáme náplň. Takhle jenom trochu. Tak. To mletýho. Dá se z tohohle těsta udělat ještě takový známý jídlo, jak v Rusku na Ukrajině. Jmenuje se to vareniky. A tam můžete, ty vareniky můžete udělat na sladko nebo na slano. Hodně se dělají s tvarohem nebo s povidlem. A
nebo s uzeným masem a nahoru dáte restovanou cibulku, taky to je výborný, výborný jídlo. Tak, jsme skoro u konce. Takže dívejte. A teď vám ukážu, jak se dělají kloboučky. Tak. No, to nemám. Mám suché ruce. Takže, vemem to kolečko s tím letým masem, s tou náplní. Přehnem takhle. Vidíte? Ty kraje k sobě. A teď dáme takhle na palec. Vem za jeden konec, tím druhým takhle. Tady to spojíme. A teď takhle to vytáhneme. Tak. A podívejte se, jaký máme krásný klobouček. Jo? Tak, ještě jednou ukážu. Zase spojíme takhle konce. Takhle vlastně se dělají vareniky, ale když to takhle spojíme, tak se vezme vidlička a takhle tou vidličkou ještě to projedem. Můžeme taky někdy zkusit. A zase jeden konec, druhý přehnem a vytáhnem a uděláme takový klobouk. Takže dívejte, krásný klobouček. Fakt to je jídlo hrozně známé, hodně se dělá na té Ukrajině, i v tom Rusku, jo. Prostě to takový známé jídlo, nebo národně, nebo já nevím, jestli můžu nazvat národně, aby mě neodsoudili, jo. Ale fakt hodně se vaří v domácnostích. Já říkám, i v těch hospůdkách, v restauracích hodně je. Takže zase k sobě. A takhle pokračujeme. Tak. Vemte si, že moje máma třeba udělala jich 300, možná i víc. Pak je dala do sáčku, do mrazáku a fakt to je super. Když jsme byli takhle s Alešem ve městě a měla jsem hlad, nic jsme neměli zrovna doma k jídlu teplýho, tak jsem vytáhla a hned jsme měli teplý jídlo. Takže fakt to je super. Rychle jídlo. Takže dívejte, jo? Zase takhle k sobě. Jeden konec, druhej. Vytáhneme. Tak. Jinak pište, co chcete uvařit, nebo co vám mám natočit. Možná už máme něco vymyšleného i s Mirandou. Tak doufám, že nám to dopadne. Držte nám palce. Doufám, že zase nám nepozavírají všechno. A ta situace teda je strašná po celém světě. Plánovali jsme cestování, někam vycestovat, ale člověk teď si není jistý, jestli má vycestovat, jestli vůbec se vrátí, co bude a tak dále. Víte, jak to je sami, takže nevím. Teď ani nevíte pořádně, kde chtějí test, kde nechtějí. Že musí se všechno zjistit. Jsme zase slyšeli v Maďarsku, že tam to je strašný teď. Takže fakt lidi, ať už to je za náma. Krásný klobouček. Tak, poslední. Já ještě to dodělám a dáme si uvařit vodu, až voda se začne vařit. Tu vodu nezapomenout osolit a dáme do toho ty krásné plněné kloboučky. Tak jo, lidičky, tak zatím. Tak, voda se nám vaří, je osolená. Trošku můžete přidat tak dvě nebo tři kapky oleje. Já to vždycky dávám do těsta, když vařím těstoviny, aby se moc nelepily. Takhle mám připraveny vlastně ty plmeni. Mám tady takhle plastový tác, vždycky tam dám mouku a na to takhle si připravím plmeni. Jinak jedna porce
Tak 15 plemení. Takže dáme to tam a vaří se to tak cca 10 minut, 10-15. Já to vždycky tak po 10 minutech jedno se vytáhnu a ochutnám. Takže uvidíme, jak se nám to dlouho bude vařit. Tam dáme. Musíte mít dostatek ty vody. Tak. A nezapomínat míchat, aby se nám ty plemeny neslepily. Takže to tam dáme. A necháme to vařit a za chviličku, tak za 10 minut to ochutnám a podle toho se rozhodnu ještě, jestli se budou vařit nebo už jsou hotovy. Tak zatím. Tak lidičky, plemeni mám hotové. Ještě vám takhle ukážu. Dala jsem tam smetánu, maslo, černý pepř a trošku octu. A přesně vařili 12 minut. Ono taky záleží, jak to těsto máte tlustý. Já to dělám tak 1,5-2 mm. A vlastně nezapomeňte taky do ty vody dát pár kápek oleje, aby se nelepily a taky tu vodu osolit. A já doufám, že vám budou chutnat, když tak. Pište, já jsem tam dala teda hodně pepře, protože já miluju pepř. A já miluju feferonku. No a prostě já jsem, jak říkám, jedlík takový, miluju jídlo. Takže lidičky, děkuji za váš čas, strávený se mnou. Doufám, že jste všechno viděli, jako fakt natáčet sama video při vaření, tak to je složitý. Takže všichni obdivuju, že sami si takhle natáčej. Takže příště, až budu vařit, tak poprosím teda psychopata Bejra asi, ať mi pomůže, ale ať do toho nekeca. Takže moc děkuju, děkuju a těším se příště. Mějte se hezky, mějte se rádi. Ahoj.